Myšlenka vznikla tak, že jsme se zamysleli nad tím, jak se vyvíjí společnost a že stále více zákazníků se obrací k elektroautomobilům a chtěli jsme jim nabídnout tuto alternativu. Zákazník přijede svým elektromobilem, napojí se na elektronabíječku a pomocí jednoduché aplikace začne nabíjet. Zúčtování probíhá okamžitě, funguje 24 hodin denně, takže v podstatě non-stop může dobíjet. Netrvá to příliš dlouho, přijedu, napíchnu elektronabíječku, mezi tím si jdu vařit kafe, pokecám si s příjemnou obsluhou na čerpací stanici. Naše benzinová stanice je samozřejmě klasická benzinová stanice. Elektronabíječka je součást takového širšího systému, protože stavíme fotovoltaickou elektrárnu a přebytky energie bychom chtěli využít tak, aby jsme si mohli dobíjet elektromobily. Funguje to velice jednoduše, v telefonu si spustím aplikaci, kterou propojím s mým elektromobilem a začnu nabíjet. Nabíjení trvá zhruba 20 minut. Zákazníci si mohou vybrat, jak mohou zaplatit. Buď mohou zaplatit aplikací, která jim ukazuje i stav nabíjení. Například na tomto terminále za mnou už nepotřebujete žádný čip, žádnou aplikaci. Jednoduše vezmete platební kartu, přiložíte ji a platební terminál vám automaticky stáhne částku za elektřinu, kterou jste čerpali. Hlavní výhody našich nabíječek spatřujeme v tom, že například hoteliérům nebo restauratérům pomáhají spotřebovat jejich přebytečnou energii, kterou si vyrobí například ze solárních panelů. Elektronabíječka má navíc pro hoteliér velký význam v tom, že přiláká i další potenciální zákazníky, protože lidé, kteří mají elektroauto, tak chtějí logicky jet do hotelu, který nabízí elektronabíjení. Pokud máte svůj vlastní biznis a chtěli byste zákazníkům nabídnout dobíjení, tak není nic jednoduššího, než se obrátit na Global Payments a my vám celou nabíječku i platební řešení nainstalujeme. Nabíječku jsme instalovali zhruba před 2 roky. Funguje spolehlivě doposud.